Dobrý den, vítám vás u dnešního videa zaměřeného na Class VR. Ahoj Normane. Ahoj Alexi. Dnes si ukážeme, jak brýle zapneme a jak je taky vypneme. Tak, tady je mám. A co s nimi? Tak, z druhé strany ze spodu máš zapínací tlačítko, které 3 vteřiny podržíš. Tak, brýle v tuto chvíli se zapínají a počkáme tak 2 minutky, než vůbec naběhnou. Já se jenom podívám, jestli jde něco vidět. Jo, jasně, můžeš se podívat. A, něco vidím. Je tam načítací logo. Ano, taková bílá ležatá osmička v oranžovém kruhu, která se točí. Je to správně? To je správně. Super. Takže počkáme. Musíme teď počkat. 2 minutky uběhly, podíváme se, co vidím. Co vidíš? Jsem v nějaké místnosti a jsou kolem mě ikony. Ano, jsi v úvodním menu a kolem tebe jsou ikony aktivit ve 2 řadách. Ano. A chtěl bych teď použít některé z těch gest. Tak, pohybem hlavy se porozlížíš kolem těch ano, aktivit vidím. A náklonem hlavy k ramenu se otáčíš kolem osy. Výborně. Jo. Super, funguje to naprosto skvěle. Když přejedu přes nějakou ikonu, tak se mi zvětší. Ano, to znamená, že teď můžeš prostředním tlačítkem zvolit, aby naběhla. Super. A tlačítkem zpět se dostanu zpět? Ano, zase na úvodní obrazovku. Funguje to perfektně. Volba mi umožní jas, hlásitost a tak dál. Ano. Takže zase zpět a jsem zpět. Super. Jak brýle vypnu? Zase máme zapínací tlačítko, potržíme 3 vteřiny. Naběhne tabulka, jestli chceš opravdu vypnout nebo jenom restartovat. Takže power off? Power off a potvrdit prostředním tlačítkem. A potvrdit prostředním tlačítkem. Shut it now? A máš zase vypnuto. Výborně, děkujeme. Taky díky.